Občané této země, kteří si do konce loňského roku chodili pro sociální dávky na sociální odbory na svých obcích, musí od 1. ledna tohoto roku tuto cestu vážit nikoli v tam, kde byli zvyklí, ale na úřady práce. Je tomu proto, že pan ministr práce a sociálních věcí Drábek se rozhodl celou tuto agendu sociálních dávek centralizovat, mít ji pod kontrolou a úřady práce jsou tím místem, které má tuto jeho politiku realizovat. Ti z vás, kteří si dnes ráno koupili Mladou frontu Dnes, tak na titulní stránce je pokrytí toho, jaký chaos to na některých úřadech práce způsobilo a jaké komplikace to mnoha občanům, včetně občanů se zdravotním postižením, přináší. Já jsem měl možnost před 10 měsíci v jedné z televizních debat pana ministra Drábka upozorňovat na to, že jde o velký experiment a že v dobře spravovaných evropských zemích, než dojde k takovéto změně, výrazné změně, takže se nejprve ten připravovaný systém experimentálně odzkouší na několika místech, vychytají se chyby a teprve poté po odzkoušení a po zjištění, že skutečně přinese nějaké pozitivum, tak je zaveden celoplošně. Nestalo se tak a pana ministra Drábka by teď nemělo překvapovat, že dochází k takovýmhle problémům. To je jeden problém, ale možná ještě větší problém je, že touto politikou se vlastně odděluje výplata sociálních dávek od poskytování konkrétní sociální pomoci formou sociální práce v místech. Takže místo, aby ta obec se starala o obojí jako doposud, tak jí byly odděleny od možnosti vyplácet dávky a zůstala jim jenom agenda té terénní sociální práce, což bohužel obávám se je přístup, který opět občanům přinese spíše komplikace a zklamání, než to, co právem od svého státu a své obce očekávají, to znamená komfortní sociální služby.